ale budeme hrát účko. Říkám červený motýl. Zóna. To je legálně. Si jednu vemu ještě bez pravidel. Dlouhá. Tak, v tuhle chvíli máme víc možností. A to nejen hodit tomuhle tomu. Ale třeba i tomuhle tomu. Ono sice to bude těžší, protože přece jenom je v zavřené straně. Ale zase ho vůbec nikdo nebrání. Takže to tam bude reálně hodit. Když to hodíme sem, stane se to tady co předtím. Budeme celkem zavřený, takže nic moc. V tu chvíli tohle tak, se postavím sem, ten jde někam sem. V tuhle tu chvíli, když se to stane, tak je dost jednoduchý hod sem na tohohle Marka Handlera na druhé straně, protože ten je úplně volný. Tenhle ten jde uprostřed hřiště, kdyby to bylo moc, tak řekněte, ale stojí. Tohle ten brání vepředu, takže tohle je pokrytý a tady si to volný. Takže může hodit vrchem nějakou sekeru nebo něco takového úplně sem. A v tuhle chvíli to je pro nás velmi dobrý, protože ta obrana je tady. A pokud tato strana byla uprostřed, tak máme celkem zadarmo hod sem a potom se zase nějak posune. Jo, a tímhle jsme získali 10 metrů. Jo, přesně tak, tyhle dva útočníci jsou křídla, takže teďko jsem řešil jenom pohyb mezi markama. Samozřejmě může to být tak, že tenhle ten člověk začátek, bránce tady. A úkolem děleckých gulů je vlastně si vždycky nabít to? Jo, tenhle ten musí hlídat stranu, tenhle ten musí hlídat stranu, protože když tenhle ten to hodí a tenhle ten to nedostatečně pohlídá, tak tenhle ten tomu stačí dát pár kroků dopředu, je před ním, dostane disk. A tím jsme se zase posunuli zadarmo. Ta dlouhá je tam důležitá, protože dost často je to skutečně tak zablokovaný, že tam nejde hodit nějaký jednoduchý hod, tak to tam lidi budou se snažit hodit nějakou špatný hod a dlouhou. A tenhle to musí zabránit, to většinou není problém. Myslím si, že by se to stávalo často, proto taky ta zóna není doporučená, nebo je doporučený ji nehrát, aby slabší týmy měli šanci. Takže proti silnějším týmům to budeme hrát, proti slabším týmům to třeba zkusíme, ale budeme hrát především ten step. No a teďka tvojí kombinace. To asi nebudeme řešit. Nebo jako můžeme to, dobře, tak zkusíme vymyslet i tohle. Hrajou... Takhle jestli to fakt stojí za to, aby jsme v tom zbytečně neudělali bordel. No právě. Když útočíme, tak hrajeme tu zónu. Když útočíme, tak hrajeme step. Útok je buď účko, nebo step. Zóna je obrana. Zóna jsou tyhle dva lidi, co furt běhají spolu, dva lidi, co brání stranu a jeden dlouhý. To je zóna. Tak, předpokládejme, že zase budeme bránit. A oni hrajou normální step, ať už zampe nebo bez zampa. Dáme třeba bez zampa. Máme disk, tak normálně by se bránilo takhle, že? No, tady je to otevřený, to znamená, tady se stoupnou obránci, aby jsem nemohl. Dlouhá brání trošičku ze zádu. Ale já jsem si říkal, že to zahrát takhle. Protože v tuhle tu chvíli, sice tenhle ten není bráněný do otevřený, no ale tenhle ten člověk, když to bude někdo schopnější, tak se může se postavit více a tím zablokuje prakticky všechny náběhy na krátko. Jo, prostě i kdyby jsem běžel tenhle ten, tak tenhle ten mu furt stojí v cestě. Takže předpokládejme, že ten pokryje tyhle ty dva. Tenhle ten člověk pokryje nějaký případný hod, že by se snažil zase hodit něco vrchem tady do tohohle prostoru. Od toho tady máme tohohle. Tenhle ten člověk zase pokryje tyhle ty dva, tak nějak podobně jako tenhle. A dlouhá je tam pro jistotu jako dlouhá. Tady ten by měl být ještě trošičku vepředu a běhl tady ten předběh tady na krátkou. No, vzhledem k tomu, že on musí pokrývat úplně celý prostor i pro tyhle dva, tak jako bych neříkal, že musí jít úplně vepředu. Tak nějak jako na a když bude tadyhle, tak tady se naběhne se. On ten náběh velmi blízko k obránci vůbec není jednoduchý.
Jakože náběh sem přes obra, tam je to těžký hodit. No. A navíc je lepší nechat náběh v disku než od disku většinou. Je lepší, když se to posune jenom o maličko než o půlku hřiště. Takže je daleko lepší, když ten útočník chytne disk tady, než když chytne tady. No, to je pravda. Kdyby byl tady, hodil něco vrchem, tak to udělá takové. Tak jo, ještě něco chcete vědět? Účko, útok účko. Asi jdu na záchod, účko. Nebo máme hrát nějaký ten diamant, nebo... To už taky vím se. Já ne. Ale to nemá smysl řešit diamant, to se stejně... Co? To se stejně... Já taky nevím. Ne, bez zralí jsem tam nebyl. Právě jste hráli s malejma, když Účko. to vysvětloval. Předpokládejme osobní obranu v účku. No tak to my mi to tam točíme, případě. jsme červení. Tak to je kocoš čtvereč. A ne, No, tak to je prostě... Tak, To jsou jaký tři tady je zase základní pohyb? Tady je základní pohyb ze strany na stranu disku. Jsme červení. Ano, my jsme červení. To znamená, až to na 3 dejme minuty. tomu, nepovede se to rozhýbat přes ty Máš 3 křídla. minuty. Asi Tak tenhle ten člověk jde dopředu, tenhle ten ho brání odsud, že jo, zepředu, aby mu neutekl na dlouho, aby nezískal hodně prostoru. Tak v tuhle chvíli on se kouká na spoluhráče a může mu to přihrát. Podle toho si načasuje náběh tenhle ten, aby ve chvíli, kdy to tenhle ten dostane, byl pokud možno před ním. Když to vyjde, posune mu disk a strašně jsme získali. Pokud to nevyjde, což se stane často, tak mezi tím, co tenhle tomu to přihrál, tak střed vybíhal dopředu, trošku. A jakmile vidí, že tenhle ten to nehodil dopředu, vrací se. Tenhle ten to hodí středovi. Tenhle ten už vidí, že střed byl vepředu, takže v tu chvíli byl vepředu. A ve chvíli, kdy se to dostalo ke středovi, zase naběh sem. To znamená velmi jednoduchou přihrávku dostat. A znovu se může opakovat tohle. Pokud máme šikovného člověka, dokáže to načasovat dobře, dostane přihrávku. Může nahrát ty křížem jako na tohohle, ne? Můžeš. Ale tak jenom trošku bordel. Tak já jako řeším jenom pohyb. Jo, pokud to nejde, tak úplně totéž jako bylo předtím. Ten šel dopředu a se šel dozadu, takže zase to jde sem, zase sem a takhle se to pohybuje sem a tam. Na to je celkem dobrý mít schopného člověka uprostřed. Ten člověk uprostřed to prakticky nikdy nedrží. Ten to jenom chytne, otočí se nalevo, jestli tam má volného hráče, hodí mu to. Potom to dostane zleva, otočí se, hodí to doprava. Pokud tenhle ten je hodně dobře pokrytý, no tak to může zkusit zase hodit doleva. Případně nastane nějaký problém a nějak se to vyřeší. Máš 2 minutky. No jo, ale nemám šnička zelený. Jo, mám. Tak a jak se hejbou křídla? Křídla se hejbou tak, že když to dostane sem na té straně, tak ideální případ je ten, že v tu chvíli se dělají buď náběhy takhle, to znamená oba k disku, to znamená tenhle tak nějak křížem, tenhle ten přímo k disku, anebo se domluví, jak se říká ten diamant, to znamená, že jeden půjde k disku, druhý půjde do disku. Aha, no tak to vím, co je. A tenhle ten může buď přihrát sem, anebo na dlouho. Totéž na druhé straně. Buď oba k disku, anebo na boku. Tam to asi cítím.